Čau lidičky, já vás do dnešního videa a po dlouhé době zase video. Mama tady káhala, protože mamka byla někde na dovolené, absolutně nevím kde. A přivezla mi pár dárečků. Přivezla mi. Ono si to otevřelo, jo. Ono to jako mamka to přivezla, ano, to bylo otevřené, jak samozřejmě v kufru se to hejbalo v taškách můžem. Takže tady mám Sunny Angels. Já bych chtěla, jsem se ptala, už mamka bych chtěla tady toto. To je nějaká koza, která má pár rohy a tam má jako kytičku. Je to přijde strašně cute. Takže buď tady tohle. A nebo tady to vedle toho a to je nějaký pav nebo něco. A nebo bych chtěla toho zajíčka na obalu. Jde na to. Tady to nejde tady. Je to ta koza. Prosím. To je koza! To je koza! Ale musím uznat, že je cute. Ale ještě jako, buď jsem chtěla tady tohle, nebo to vedle toho. Tady ty dva jsem chtěla nejvíc upřímně. Ne, tyhle. Je to koza, nebo co to je, beran? Je to beran, já nevím, co to je, prostě tady toto. Mně se tam líbily ty kytičky. Nebo toho páva, nebo co to je, já nevím ani co to je, prostě se mi to líbilo. To nevím, co je. Pak tady máme zrcátka, takové pěkné, za 3,99, jako 3 euro, skoro 4. I think. Pumpkin 17. 6, 7. A ti. Pak tady mám tady tohle kapibaru, jako propisku, kde vysí kapibara. A ještě taková styček, kde vysí kapibara. A to mám tady ještě jednou, to mám pro jednu osobu, jenže se se mnou nebaví, takže... Potom tam byly 3, tady toto pistáciové, potom nějaká chalva, která jako rozpuštěná chalva a čokoláda. Ta čokoláda mi absolutně nechutnala, mě chutnala ta pistácie. To je prostě takový krém a je to strašně dobrý. To je tak strašně dobrý. No, to posral. Pak tady Chupa Chups jáka. Jeho dvě. Strawberry flower, sour strawberry flower, strawberry cream flower. Je jich tam 10. Potom tady jsou to asi 2 kg. Vanilkové. Čokoláda a vanilka. Dvojitá čokoláda. Jahodová, jako polevá čokoláda. Nevím, prostě je jahodová. Vanilka, čokoláda a vanilka. Dvojitá čokoláda, jahoda. A čokoláda, čokobanán. To se mega těším. Čokobanána, vanila, čokovanila. Double chocolate, strawberry, choco banana, vanilla, choco vanilla. A potom, ta nejlepší věc. Ona má úplně nějakou takovou divnou hlavu teďka, ona vypadala jinak, ale to je prostě opice, kterou tady otevřete a máte tak záhlavek do letadla. A to je mega pěkný. Jestli teďka nechcete vědět, protože jsem strašně typivně dává, ale je to musím spravit, ona má strašně velkou hlavu. Takže já vám to ukážu. Takhle se to dá i zavěsit a takhle to máte, prostě jako opice to je. Tak teď to zase zpátky jenom narvat. A pak mamka dostala prstínek a jsem si vzala ani ten starý, ale ještě nevím, jestli ho budu nosit. Spíš, že jsem ho ještě
chci mi ho dát už teď. Ona mi ho chtěla dát, až budu starší, protože si myslela, že mi nebude. Ale mě je. Že já mít, že mám se kratší oblečení. Mě je 11. Je 45. 45 mám pocit. A nevím, kolik je ty vole mojí mamce. Jako žádný věkový rozdíl tam není, když mě je 11 a 45. Jo, takhle, to by to takový jiný vzat. Lover. Já jsem to nepochopila. Ale jako největší radost mám